Ahoj, jsem strašně moc ráda, že se vidíme u dalšího videa. Ano, vím, že je to po hrozně dlouhé době, ale hned se k tomu dostaneme, tak jdeme na to. V první řadě bych vám všem chtěla strašně moc popřát všechno nejlepší do roku 2018. Ať jste šťastní, zdraví, spokojení, ať to čas od času do toho prasátka cinkne a ať máte rok 2018 takový, jaký si přejete. A s tímto zároveň bych teda přešla k části videa, a to je předsevzetí, nebo má předsevzetí do roku 2018. Jsou čtyři. Na dvě, tři. Nevím, kolik jich ani mám. Prostě začnu, oni se nějak vyvrbí. První je, že chci zhubnout. Mám to každý rok a mám to 12 měsíců v roce, a říkám, že 12 měsíců v roce zhubnu. Nemám to jenom na Silvestra, ale prostě od ledna do prosince vždycky říkám, že chci zhubnout. Je tomu bohužel zatím naopak. Takže opravdu letos do toho praštím a prostě zhubnu. Mám svůj limit a přesto nejede vlak. Tak. Druhou věcí, kterou chci dodržovat v roce 2018, je pravidelné cvičení. To znamená, že prostě budu chodit lyžovat, bruslit ráno pěkně, nějaká taková rozcvička, dřepy, sedilehy, nevidím to jako na žádné jako extrémní chození 6x týdně do posilovny, to vím, že bych prostě nedala, ale opravdu chci začít s nějakým větším pohybem, ať to tělo se zpevní, ať je zdravější a já spokojenější a zároveň s tím i hubenější. Další věcí související s tou předchozí je zdravě jíst. Takže jíst zdravě, jakože nedat si prostě o 11:30 večer u televize celé balení Pringles a zajíst to trochou čokolády a kolou. Tak bych to zhrnula. Takže opravdu ovoce, zelenina, müsli a tady tyhle, jako neříkám, že si nikdy nedám nějakou smetanovou omáčku třeba, protože smetanu já mám strašně ráda, ale budu to omezovat, müsli budou stačit a budu opravdu jíst pravidelně a v pěkných, malých, rozumných porcích a budu se cítit lépe. A další věcí je, že budu dochvilná. Tohle je moje strašná neřest, já o ní vím a prostě se jí nemůžu zbavit. Tak jsem si řekla, kdy jindy, když ne teď. Máš prvního, Barboro, leden, 2018, určitě nějaký magický rok, protože každý rok je nějak magický. A ty to dáš a budeš prostě do konce života dochvilná. Já to prostě dám. Držím si palce. Toťme předsevzetí na rok 2018 a samozřejmě i dál než 2018. Je, ještě jedno předsevzetí mám. Já jsem na něj málem zapomněla. Je to předsevzetí, že budu točit častěji videa. Vidíte? To je prostě... To jsem celá já, no. Takže častější videa na YouTube, spoustu věcí na blogu, fotky, blablabla, prostě všechno tady s tím, protože mě to prostě baví a chci to dělat. A Ježíšek mi přinesl dárek, který je prostě úplně peckovní na dělání tady těchto věcí. A musím to prostě využít na 100%, mám čas. Mám energii, mám inspiraci, mám prostě nápady, takže opravdu teď budou videa vycházet pravidelně a já budu v nich štíhlejší a zdravější. A dochvilnější. Tak a já se vrátím zpátky na Vánoce a řeknu vám úplně ve stručnosti, jaké byly naše Vánoce nebo jaké máme tradice. Z mého pohledu jsou to prostě naprosto jednoduché tradiční Vánoce. My je teda ne vždycky trávíme doma. Vždycky tam, kam nás vítr zavane, tam je trávíme. Aktuálně druhým rokem v Rakousku, respektive v Alpách. Vánoce to byly krásné, byly plné pohody, pohádek, jídla dobrého. Na jídlo máme jako večeři čočkovou polívku s řízečkem kuřecím a vepřovým a dva druhy bramborového salátu, jeden s cibulí pro manžela, druhý bez cibule pro mě, že já cibuli nejím. A manžel ještě teda mívá rybí polívečku, ale tomu vždycky doveze maminka, jeho tchýně má milovaná. Takže
rybí polívka ještě tak jako pro manžela a samozřejmě šupinky a kroupy a čočka pod talířkem nesmí chybět, no. A po večeři u nás vždycky, ale opravdu každý rok, zazvoní zvoneček a pod stromečkem jsou prostě dárky. A i letos byl Ježíšek na nás strašně hodný, protože my jsme byli taky hodní, všichni jsme byli strašně moc hodní. A přinesla vám spoustu krásných věcí, které jsme si přáli, nebo které jsme doufali, že bychom mohli dostat. A někteří ani nedoufali a byli překvapení, jako třeba já. Takže to jsou naše Vánoce s tím, že letos to bylo trošičku takové okořeněné, tím, že jsem bohužel musela jít do nemocnice na takovou malou, jak se to řekne, surgery, operaci. To vám musím říct takovou vtipnou jako věc. Já jsem před tou narkózou jsem říkala té anestezioložce, že ať ví, že spím s otevřenou pusou a že někdy mluvím ze spaní. Ať jako se neleknou pak. A jak jsem se pak probírala na tom pooperačním sále, tak jsem se jenom tak jako jsem cítila, že kolem mě někdo chodí a tak jsem se jako zeptala, mluvila jsem? A ta sestřička mi říká, moc. Chtěla jsem se jí ještě zeptat, jestli jsem mluvila v angličtině nebo v češtině, ale už jsem mezi tím zase usla a pak už tam byla druhá sestřička a ta vůbec nevěděla, která by, když jsem se jí na to zeptala. Je to taková vtipná, částečně vtipná historka v období mezi Vánocemi a Silvestrem. Takže já jsem si jenom šla do nemocnice na chviličku dáchnout a potom samozřejmě v plné síle nastal Silvestr a s ním kopa, obří kopa chlebíčků a jednohubek, česnekových samozřejmě a k tomu jedna láhev šampaňského na 4 osoby, která doteďka je na balkoně, protože jsme každý měli asi půl deci a šlo se spát, protože kluci hráli na druhý den, takže se nemohlo dělat žádné mecheche. Nicméně jsme si stejně ten Silvestr užili, bylo nám fajn a celkově ty svátky u nás byly takové, až jsme se shodli s manželem, extrémně pohodové. Všechno bylo tak nějak jakože takové lážo, pláže, pohoda, všechno jsme stíhali, krásnou vánoční procházku jsme stihli, to je taky naše tradice. A opravdu letošní Vánoce byly u nás extrémně, extrémně pohodové a jsem za to strašně ráda. A doufám, že takové budou naše Vánoce pokaždé. A já všem přeju, ať máte taky tak krásné a pohodové Vánoce. A nejenom Vánoce, prostě ať máte pohodový každý den. Jak jsem už zmínila, budu se na vás těšit u více videí, u dalších videí a ještě jednou vám přeju všechno nejlepší do nového roku. Mějte se krásně a uvidíme se brzo. Tak jo? Ahoj!